Takže bushcraftový nůž s od českého nožíře Vilema Pokludy. tady vlastně s certifikátem a koženým pouzrem. Skukum je ikonický bushcraftový nůž. Tohle to není přímo podle originálu jako předlohy. Ten má takhle tu kovovou hlavici, takovou jakoby bodku. Nůž navrhl Mors Kochansky. Vlastně jeden z buškraftových e, králů v podobě, třeba jako je i Ray Mears a jeho nůž Woodlore. E, pokud to říkám správně, já myslím, že Mors, Mors Kochansky e, vlastně pocházel z Kanady a, a e, zemřel někdy před čtyřmi lety, někdy v roce 2019. E, více informací takhle vyloženě o něm úplně nevím. Na to se tak nějak nespecializuji. A spíš tak nějak tento nůž, jakože v rámci toho, co on de facto takhle navrhl, někde je i popisek, myslím si, že i výkres přímo, i jako s popiskem, co, proč a jak je takhle udělaný i právě v rámci toho, jak je nůž koncipován. Vlastně ten nůž, právě i jakoby ta předloha a to, nebo ten originál přímo nemá takhle ty duté ty všechny. Tady ten je vlastně podlepený červeným fibrem. Jinak nůž je z materiálu RVL 34. Ocel síly 3,5 mm. Tady vlastně se to dá takhle vyčíst z certifikátu. Ta tvrdost i 61-62 RVL34. Dřevo Bokote je to samozřejmě podlepený, takhle. Velice zdařilá práce. To dřevo je to opravdu je, hezky, to padne do ruky. On je i takhle ergonomicky tvarován. Ono samozřejmě modifikacím se. Meze nekladou ani takhle fantazím, jak to nadále nějakou upravovat. Samozřejmě pak té věrné originalitě se to už až tak tolik nepodobá. Je to třeba jako u pistolí 1911, to, to je prostě to samé. Ty nože jsou de facto vyráběný pořád takhle od českých nožířů. Vyrábí ho i škrobák, vlastně Gerd Strobach něco vyrábí i Miro Hašo, nebo vyráběl. A Vojtěch Děštenský, myslím, ještě taky. Nožík je velice lehký, a teda tu váhu tady úplně, nebo v certifikátu to napsaný není, ale já si myslím asi do 150 gramů to má cca ta tlouška je, i sám jsem se trošičku jako podivil, já na takovýhle nože už nejsem úplně tak zvyklý, spíš dříve jsem mýval v ale ta tlouška těch 3,5, já jsem nejdřív měl za to, že 3,7, 3,8, ale těch 3,5 je opravdu naprosto dostačující. I právě, a teď už zabřednu do těch svých vod, právě v rámci takhle koncipování nože celkově té geometrie a vlastně de facto toho, že ten nůž není ochuzen vyloženě nějakým, nebo ochuzen jako v úvozovkách vyšším broušením, jo, aby, aby měl pak právě v, nějak v, rámci odolnosti mít ty kvality i třeba horší, kdyby tam byl plný plochý výbrus, jo, že takhle, a ono jako potažmo to platí, takhle po, pro většinu, takhle těle těch skandinožů s širší čepelí, jo, když to takhle řeknu. Právě ten výbrus je opravdu třeba na moje poměry dost nízký, to je, to je nějaký asi centimetr a možná něco. A ta tlouška je naprosto dostačující. I právě v rámci vodolnosti, když se člověk podívá na tu špičku, vůbec bych se toho nějako nebál. Materiál je, jak jsem vlastně říkal, prášková nerezová ocel RVL34, hojně používaná třeba na kuchyňský nebo lovecký nože, Spíše přijde jako kratších čepelí, jo. prostě na, na kratší nože, asi spíš, jo. nebo třeba i na ty kuchyňáky, už, už pak s vyšší ale s čistě tím zaměřením pro tyhle ty aplikace v kuchyni. ten uchop je opravdu, opravdu jako příjemný. Fakt je to ergonomicky dobře tvarovaný. Mě jako úplně původní nebo takový ty klasický soudkovitý rukoje,ký mě to úplně nesedí. Trošku jsem právě i váhal, jestli ten nůž takhle vyzkoušet, ale jako je to super. Jo. Zase tak jako jak jsem říkal třeba v minulém videu, není tady choil, ale tady za to jako není potřeba. Jo. Tady ten úchop fakt se dá zkrátit takhle dost. Samozřejmě kdo, kdo je prostě zvyklý fakt na záštity, tak bacha, tady s tím leckým to pak není úplně sranda. nůž je to bushcraftový v podstatě jako ikonicky nebo dalo by se říct už takhle předlohově i s tím woodlorem jo, nebo potom Nůž Winkler, jo, což je zase ale trošku něco jiného, stejně jako Kebhardt, ale jsou takový, jakože nože, ze kterých potom ty derivace i vznikají. V lese s kým člověk fakt udělá všechno, si myslím, takhle. Jo, je to určitě lety prověřený. Samozřejmě, co já zastávám ten názor, tak ryze typický Bushcraftové nože. Úplně v nich nespatřují nějakou takovou jako tu univerzálnost. Je to opravdu hodně, hodně spíš takhle na to dřevo, do toho lesa. Samozřejmě i třeba na nějaké zpracování zvěře jo, nebo něco takového. Tady je takhle vlastně logo výrobce LP. k noži je to ulcové pouzdro. Jinak ještě vlastně ty parametry dál. Ta čepel tam je 10 cm na tu dílku i prostě v rámci takhle těch improvizačních nebo minimalizačních praktik bushcraftu. Jako úplně to stačí. Jo, je to, samozřejmě není to na pokácení stromů, jo, ale to je, to je pak zase trošku jiný odvětví. Samozřejmě Battling nebo takto určitě zvládne. I jako v rámci poměru na tu dílku čepele. Celkově vlastně ta délka jak tady se lze dočíst těch 21,5 Asi já si myslím jako úplně ideální rozměr. Takhle někdo prostě, kdo nemá pak třeba takhle ty potřeby jako já, že fakt s nožem seká, nebo i ten batonik zpracovávání nějakého většího dřeva, kdy fakt ta dlouhá čepel se prostě hodí. To pouzdro je to hovězina, takhle 3,5 mm. Si myslím jako, jo, to asi by jako mělo být takhle s tímhle záchytem. A to pak lze samozřejmě odendat, já to úplně to, to, to moc rád nemám. Je to teda pro leváka, ale to mě nějakou úplně nevadí. Tady taky vlastně logo výrobce, co se teda týče jako na to kožený pouzdro. Už tam fixuje velice pěkně, velice tak jako že jistě. Možná na moje, nechci být jako hnídopich, ale jelikož já tak ty pouzdra dělám trošku takový jako kompaktnější ke tvaru tomu noži, že bych to ocenil třeba takhle jako ten oblouček víc zkrácený, že by, že by, to nemuselo být jako takhle úplně protáhlý, ale to je, to je asi jako jedno to. A ono je zase kompaktní dost, celkově jako set to neváží nějak hodně. Tady je vlastně i takhle šroubek dokonce, jo, že to se dá právě potom takhle vodem nechat tam to očko nebo to očko takhle roztáhnout a pak to vyvlíknout z toho. Šitý je to pěkně, opravdu hezká, hezká práce. Já ho nějakou ještě asi nakonzervuju. Tady ještě takhle Odnožíře. Co zrovna koukám na ten obrázek, tak můžu přesně s jistotou říct, měl jsem toto. Taky super nůž. Myslím, že byl z materiálu buď RVL 34 nebo Vanadis. Takže opravdu opravdu zdařilá práce. Broušení samozřejmě na skandy, na vodním kamení. Už takhle od nožíře tam ta fasetka fakt není, že to skandy je. Je to opravdu hodně pěkný. Nebo samozřejmě lze pak do toho nějak zasáhnout že by se dal třeba ten skandivex na tom udělat, nebo ta mikrofasetka, ale to to jako to si myslím, že, jako, že určitě ne. Že tady sám za sebe, takhle když to, tak bych to brousil opravdu čistě na skandy.